se neboj. Já souhlasím v té vodě, když tak, ale. Nech toho. Winchester ráže 2 mm, vole. tak kterou nejdřív? Pravá. No pojď. To mi to letělo kolem ucha, vole, asi tak. Pořádej ty svině. Jo. Ta pravá, jo? No. Ting. No, to je prostřelí. To líznul jenom. Teď to přijde, už to vidím, vole. O kurva, ty vole. A ještě nadělej, nech to zapnout. Jo. Teď. Ty vole, To je smrděj hovna, vole. Ale festově. Ale festově, ty vole. To dělá zajímavým sválně, vole. Soustředění, vole. Bohe. Ty králo, ty vole. To asi rozstříleli. Ať je ekologie, ty vole. Greenpeace, vole, by měl radost.